Je tady pan Odvárka? Tak, to je v pořádku. Takže můžeme začít. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Ondřej Brzobohatý. Ondřej přines nějaký CDčka, koukám. Ano, jak přines víc, oni jsou teda čtyři, každý je jiný barvy, ale na každém je úplně ten samý obsah. Je to moje nové album. Vaše nový album. Moje debutové album teda. Debutový album, čili nový, ale zároveň první. Ano, první. A pořád jedete CDčka, jo? No, já to mám rád. Já jsem takový fetišista v tomhle tom, že... Já vím, a teďko se to musí dát do toho převádět, to znáte to na já ty... Já vím, no, ale zase na druhou stranu mě vždycky baví mít, ať už jakýkoliv album, ne jenom to svoje, ale zkrátka mít ho a držet ho a takhle si jako pročítat tu knihu a... Ale to starší lidi tohle mají rádi, to já vím. Buklet a tak a mít tam... Že tam je buklet a texty a přesně, knížka a jsou tam ještě moje fotky a tak. A docela jsou povedený, to fotil Benedikt Renč. Fakt jsou docela jako hezký. Můžete vidět, že jste s tím spokojený. Třeba tahle je dobrá docela. A to jste taky vy, jo? To jsem taky já. No. Ne, to je dobrá. To je taková zamyšlená, taková jako... To víte, ze mě mluví taky malinko. Jo, tady ta je taková jako hodně drsnější tady ta. No, zamyšlená, takhle si to představujete. Vy možná jako ty mladí sociální demokrati si představují tu práci. No to ne, to spíš takhle by si to představili asi oni. Jo, ne, ale tak já mluvím možná ze závisti, protože já jen tak CDčko nevydám, teda s písničkama určitě ne. A druhá věc je, že je pravda, že já na druhou stranu se přiznám, že CDčko nemám rád jako zařízení. Ne? Ne. No trvá to a jednička, dvojka já mám rád, když to mám v mobilu nebo v něčem. Jo, vy jste vlastně už jako takhle progresivní, moderní typ. No tak co s tím v autě, to tam zajíždí půlně, to polkne jako jednička. Dvojka nehraje. Ten proces, který mě na tom šíleně baví. Já vím, prostě... no to je dobrý pro zpěváky, pro nás posluchače už tak ne, no ale to nevadí. Na druhou stranu, hele, vy jste vlastně vystudoval skladbu, že jo, ano. Ale přitom jste se... Jak jsi stal taky hercem a moderátorem a všim možným. No, to jsem si taky zkusil. No, a ta muzika to přetrvává pořád? No, vždycky to tak bylo. Já jsem popři tom zkrátka, i když jsem třeba moderoval, nebo jsem zrovna v něčem hrál, nebo jsem hrál na jevišti, tak jsem vždycky dělal muziku, ať už to bylo k filmům, nebo tak, do televize. Hele, teď jste taky dělal porotu, že jo? Ano, ano. Co si o tom myslíte, taky dělat porotu tady v tom Česku? No tak zrovna, když je to v takovémhle pořadu, tak si myslím, že to je naprosto v pořádku. Je to v pořádku, když jste v porotě. Tam je to legrace. Jo. A já nejsem žádný porotce, který by měl nějakou roli a měl bych tam někoho jako odsuzovat za to, že tam vůbec přišel. Já se snažím být slušný ke všem. Jo, to vy často jsem si všim zdůrazňujete, slušný gentleman, takový jako vzorňoušek trošku, ne? Vás to nějak štve? Ne, já se jenom tam, tak já znám pár lidí, co to taky říkali, pak byli poměrně rozdílného počínání, ale dlouho zatím ale se držím. Vás nepodezírám. Ne, zatím se držím. Ne, ale tak ve vašem věku to nebývá tak zvykem si na tom tak zakládat, to přijde až později, že jo? No, ale tak... Víte, spousta starých lidí je slušných jenom proto, že nic jiného nezbývá. Ale já jsem takový staromilec. Jo? No, tak teď si vemte CDčka, že jo, to dokonce ještě chci udělat vinyl z té desky. Ne, vinyl už je hit zase. Jo, aha, pozor, tak pozor. To už je zase nic jiného. To už je pro fajn šmekry. Ale jste staromilec, jako? Já jsem, já mám rád takovou i tu starou dobu, mám rád Art Deco, mám rád prostě 30. léta. Líbí se mi, jak se ty lidi oblíkali a obecně mám rád, když... No to je krásný, Art Deco je krásný, ale jako projevuje se to nějak ve vašem soukromí, že doma chodíte s hůlkou nebo něco? Ne. Ale jako rád chodím elegantně oblíkaný. No a v partnerských vztazích jste asi moderní, ne? No ano, určitě jsem, ale tak třeba... Jinak byste musel mít poměr až po svatbě, že jo? Čili to byste na tom byl dost blbě asi, ne? To ne, to se nestalo. Nestane. Jako ta svatba, myslíte? Ne. Ne, to, jak jste o tom mluvil, ale zkrátka... Já mluvil o poměrech. No, a jenom, že to, jako, že by to bylo, že by to nebylo teda předtím, nebo... Jo. Čili jsou oblasti, kde jste moderní, možná až hypermoderní. No, ano, ale třeba nás strašně baví s mojí přítelkyní si ještě vykat taky někdy. Vy si vykáte? Ano. No, a to už je zvláštní s přítelkyní.
No, ale to, je to jsou i nějaký psychologický příručky. Ne, je to zábavný, je to čistě jenom zábavný. Ne, tak ze začátku určitě, nebo... No, už rok je to zábavný. Už rok? Už rok je to zábavný. Pořád. Já mám kolegu třeba Jiří Ornesta, my si vykáme, ale to je taková chlapská hra, ale s dámou si to neumím představit. Ale ne takový... pořád, samozřejmě, tak není to, že... No to mi pořád. Ale jsme dva muži, že jo, takže... No ne, tak... A vy to... si vykáte jenom někdy? Jenom někdy, jenom někdy. A je to legrace. Jo, čili třeba... No. Jeden začne nadávat a druhý řekne, co vás to popadá. No, ale... ale... Je to, fakt se smějete, ale je to tak? Jo. No, no nebo to opravdu, tak jako ale trafušku, nejste dnes poněkud přecitlivělí a podobně. Jo, takhle. Ano, ano, takový jako hry. Že to jako zbrzdí trošku. Přesně tak, ono to všechno odlehčí. Mě teda mrzí, že vůbec máte takhle jako nějaký... Co? Střety nějaký. Ne, já myslím, že jste úplně hrdličí dvojice. Jako. A tak ne, tak to by zase bylo, to by bylo trapný. Jo, no jasně. Jako pro. No tak ne, já si myslím, že je důležitý, když ta sinusoida je nějak tak jako toho vztahu nějak tak jako správně nahoru a dolů. No dobře, ale vy, když jste tenhle ten člověk nebo muž zamilovaný do těch starších časů, což bývá někdy, tak oni někdy ty chlapi mají pak takové věci, které ty ženy obzvlášť dráždějí, nebo obzvlášť jim lezou na nervy. Jako třeba? No má pak rád starý vláčky taky a já nevím, co všecko. Takže, nebo si doma prožene v uniformě starý najednou. To, ne, ale to uniformu, to je pravda, že uniformu bych... Jo, tak scháníte něco, jo? Mně se líbí uniformy strašně. A, no, a můj přítelkyně taky, jo. To je hezký. Jo, čili vy si vykáte a občas si uděláte přehlídku. No. A tak to je pěkný, jo, to žijete jako naplno zas no, na druhou stranu. Je to hezký, no, tak já... Opravdu to je, navíc chlap v tom vypadá ještě tak jako... Když třeba je to uniforma pilota, nebo vojáka, nebo tak. Jak který? Jako jak který chlap, nebo? No, no. Jo, takhle. Jako myslíte si, že vám by to třeba jako... No to je vyzkoušený. Co já na to Ivana? Ivana to má ráda. Ona nesnáší uniformy, ale já když jsem hrál kdykoliv vojáka, tak jsem se oblík do uniformy a ten vojenský poradce hned řekl, budeme to nějak převlíct, tohle nejde. A pak se to řešilo tím, že jsem hrál debilního vojáka, ale nějak to nešlo. Ale ono se říká, že někdo umí nosit uniformu, no, no, někdo ne. Tak, no tak no. Já jsem ten, co to neumí. U mě to vypadá, že jsem parašutista, který spadl bez padáků. Ale, no ne, tak vy na druhou stranu, když máte rádi oba uniformy, tak je vidět, že i partnerka je trošku... Příznivec starých časů. Jo. Je, velmi, velmi. Dokonce křtila teď nedávno nějakou knížku. Moda za času protektorátu, mám pocit, se to jmenuje. A byla oblečena přímo do šatů, který měla, tuším, Aďra Mandlová. Takže vy spíš budete mít oba problémy s těma moderníma věcma, ne? Ne, to vůbec, ba naopak, my jsme jako velmi moderní, my máme jako hodně spoustu různých moderních takových těch jako komponentů, věcí. No jako čemu říkáte moderní komponent? No tak počítače a tak, jako vybavení zkrátka do toho, jak člověk, že já nepíšu na stroje, ale píšu na počítači. No, tak na stroje je to těžší, ale mikrovlnka není problém. Ne, mikrovlnka je v pořádku, všechno ty věci, ale třeba miluju dopisy, já zbožňuji psát dopisy. Mně se to líbí. A já mám pocit, že dopis má daleko větší význam než e-mail. Je to hezčí. No to určitě. No protože dopis voní, e-mail nevoní. No tak záleží na pošťákovi hodně taky, ale... že on je tak, že ho nechcete převzít ani, ale... A vy máte někoho, komu máte možnost posílat dopisy? Jo, já se posílám třeba pohledy, posílám vždycky, když někde jsem, tak posílám pohledy domů. A pak no dopisy... No domů to chápu. Dopisy jsem třeba, no třeba mojí přítelkyni jsem poslal dopis. No tak vy si spolu děláte celý takový falešný svět starých časů. to není falešný svět. No ne, tak když někomu normálnímu pošlete dopis, tak se vyděsí, co se stalo, že jo? Proč mu to nepoštete maile? No a právě. No. To mě baví. My máme takového jednoho známého, něco jako jste vy. A dvakrát do roka máme najednou pohlednici ve schránce. A no. Vždycky víme, od koho je i co na ní je. No ale to je krásný. Já si myslím, že na tom jako dost záleží, aby si lidi jako pořád třeba psali dopisy nebo pohledy posílali. Že to je takový, je to jiný. Je to prostě, je to přesně jak s tím CDčkem, jak jsi říkal na začátku. Že zkrátka to něco znamená. Je to furt jako... Existuje to a člověk je si to hmatatelný, no, člověk si k tomu přesně může přivonět. Vidí to navíc, když člověk dovolíte píše. Teda? Prosím, ano. Nic. No ne tak. Čupněte si. To zrovna není, to už je otevřený, jo, ale
Jiný voní Novotou. A který jste otevřel tohle? To můžete otevřít klidně, ale to jsem, já jsem schválně, no, kdybyste to otevřel z toho celofánu asi hodinu. No to se vám chtěl říct, kdybyste byl tak hodný a otevřel to, by to bývá jeden z nepříjemných úkonů, hledat, kde to má ten chytáček, no, jestli ho to má vůbec a pak se končí nožem. No, zkrátka. No, tak. Zkrátka, no, jenom a vy tam chtěl nemáte říct, takový to? Chtěl jsem říct k tomu dopisu. Jo, takhle, chtěl jsem říct k tomu dopisu, že ještě je taky důležitý, jak vidí člověk, jak to ten druhý napsal, jo, jakože, no, jak to myslel. Vy dělejte tam, já mám tady své metody. No tak dobře. Že jo? No, tisk. Tisk. No, tisk, tak knížka. No, to je nezdravý, to víte, jo. Ta tiskařská čert. No, to já vím, ale zase knížka taky voní přesně tou, tím tou. No, knížka voní někdy, no záleží, u koho byla, že jo, ale já teda necítím jinak vůbec nic. No, já necítím vůbec nic. Ne? Ne. S takovým nosem a... Vy myslíte, že ten nos tak velký je k ničemu? No, prostě není to cítit. Tak jako vy si namlouváte, že to voní? A třeba jo, ale mě to skutečně něčím voní. No tak zodpovědně, čuchněte si ne, ještě. Zodpovědně, no. Opravdu, třeba to CDčko, jo, to voní. No, to je fakt jako... Každé. Že jo? To je pro vás vůně? No je to tak, to je stejný jak benzin. To je, nebo no. Nemyslím, že to je... No. Takhle, benzín třeba mě hrozně voní, jo, já mám rád... Jo, tak proto vám ty věci voní, no. Ne, já mám rád třeba vůni benzínu, nebo vůni gumy, nebo tak, nebo boty nový voní strašně hezky. No fakt? A vy žijete krásný život, člověč. Plnej vůní. No boty voněj někdy, to je pravda. Já jsem nový. Někdy voněj, takže vás poprosím, abyste si dal před dveře, ale... Tak. Já samozřejmě nemyslím použitý, i když ty taky třeba někdy voněj, ale... Jo, ale... ty voněj tak, že vidíte, jak z nich brouci utíkají, že? To CDčko, to je 4CDčko? Není, to je taková legrace. To je jako, jak já jsem zaměřený na ty věci, jo, jakože... ten fetiš, tohle vyhodíme. Pardon. Tak jde o to, že každý to CDčko je v jiný barvě. Jo? Ano, to jsem poznal. Jo. To jako já jsem liška. Ale jinak je to tak, že vždycky tam je jenom taková kartička a pak je černobílej ten buklet. A je to tak, že... Ale CDčko je v každém. No, CDčko je v každém. Já bych si nekoupil tady čtvrtku. Ne, a je to jenom, já mám rád, když má nějaká taková záležitost, jako třeba album, nějakou nastavbu, ještě něco navíc. Takže jo, je to jo, tak jo. O tom, že zkrátka člověk si může vybrat barvu, která je mu nejbližší. Jo, čili vlastně... A album se jmenuje Identity, tak to ještě jakoby tak trošku vlastně dotváří ten princip toho, že člověk má mnoho identit, je pestrobarevný. Jo, jo, jo. A dá se tam ještě možná vybudovat takový to, že někdo řekne, já mám žlutýho, brzo bohatýho, scháním zelenýho, nemá. No třeba, samozřejmě. Jo. No takže to může marketingová... Jo, a sběratelská hodnota. Sběratelská hodnota. Ale jinak to jsou teda 4 barvy, ale to CDčko je jedno. To CDčko je stejný pořád. Jo. A texty jste si psal sám? Všechny jsem si napsal ve finále sám. Jo, a o čem jsou? Tak můžeme se podívat, ne? No, dobře, tak si tam klidně nějaký nalistujte, no. Tak už se podíváme. Ne takový, který myslíte, že je třeba dobrý. Který? No. Který může fungovat. Třeba tohle, to si přečtěte. V životě hrajou role epizodní, často mne kdo přehlíží. Proč si mám číst zrovna já tohle? No, tak ještě zkuste dál. Týdny se proměnily na pěnu dní z představení mých potíží. No a dál? No já nebudu číst celý vaše písničky tady. Tady mám celý, to bude večer vaší poezie. Ne, ale... takže tohle to jsem si říkal, že by bylo vtipný, kdybyste zrovna přečetli, ale jinak, ale jo. Jinak jsou a tady... A co myslíte, že byste tak mohl přečíst vy teda, když tak já jsem tady čet, že jsem traget. A taková, která je nejblíž třeba té vaší partnerce? Tak to je Markýza Andělů. Ale no se. Si to tady najdu. To asi to najdu sám, která to je? Tady je to hnedka zajíst, meditovat, milovat, tady. Zajíst, meditovat, milovat? Ano, ano, tady. Marky, počkejte, a vy jste říkal, předtím je... And the Oscar goes to a věštkyně, ale to jsem se splet. Jíst, meditovat, milovat, to mě taky zaujalo. No, to je podle
To je inspirovaný tou knihou, tím románem. No a tak Markýz andělů, no. Ale s přednesem trošku, jo, abyste to tak nedrmolil. Jako. No ne, tak vy, tak vy a já taky. Já tady budu citovat vaší partnerce vaše texty. Ne, no, ne, ale dobře, mě by to bavilo. Já začnu a budeme se střídat. Dobře. Já tomu dám jiný podtext, aby bylo z toho vidět, že já si nemám takový stav. Dobře. No, ty malý písmo ještě ke všemu. Máš podob. No já to vím, hele. Já si čtu celý řádek, abych tomu dal význam. Jo, rozumím. Ano. Máš podob mnohem víc, jak sochy kostelů. Princezno z Nemanic, Markýzo andělů. Ne, nebuďte tak dramatický. Jo, pardon. Civilně, normálka. Tak já jsem navázal na vás, ne, ale, jako... Dobře, já jsem hodně, to... ale tohle 21. století, tak... Dobře. Jste se dostal do Rakousko-Uherska. A teď já pokračuju. Ano, jasně. Byl asi nepopsaný list mý knížce příběhů. Ale tak, ale... To je strašně odbitý, jako... Jak odbitý? No, civilka, ale jsme mladí, ne? Byl asi nepopsaný list mý knížce příběhů. No to ne. To ne, byl asi nepopsaný list mý knížce příběhů. A to je falešný jak pětka. Ale není. Není, tak to byl je. Byl asi nepopsaný list. Ale ne, jsem neřekl. Ale tak já si do toho dávám tak jo, svůj tak dobře, vklad. Tak to mějte podle svýho a já podle svýho. No. Kterým chyběl rub a líc, jen vlny v moři bez břehů. Kde jsi byla tolik let? Kdo mi tě zakázal? Už poznal tě i svět? Zatímco já tě sotva znal. Tak prosím, nech si vyprávět, jak to bylo dál. No řekni, kdo z nás by to řekl, to by se jeden nenadál. A teď je refren. To je dobrý. Ono fakt vyzí docela blbě, když to člověk nespívá. Já myslím, že to vyznělo dobře. Hlavně nebejt falešnej. No, přesně tak. Rozumíte, já věřím na to, že když to člověk dělá opravdově a ta pravda proleze, že to má svou hodnotu. Já si taky myslím, no určitě. No a Ondřej, tak vy budete tak hodně a taky nám tady zaspíváte. Jednu z těch písní, ano. A nešla by tahle, že bychom si to... No, ne, tu jsme s kapelou nenaskoušeli. Aha, tak dobře, takže dáte tu, kterou jste naskoušel? Ano, ta se jmenuje And the Oscar Goes To. Ondřej Brzo Bohatý! Vím, co bych za to dal, abych rozpoznal, odkud vítr vá. Přes den úsměv z reklamy, večer obětí, jako od mámy. Všechno hrálo do karet, než mi předvedla ten svůj zvláštní svět. Plnej naučenej věd, kolotoč, pos a gest, zmatená, veselá, dojatá. Každý den na jevišti života, oh, zase mě další rolí omotá. A spíš než lásky se dočkám kodota, slzy na povel, jak z telenovel, možná až příliš lučná samota. Já ten tvůj scénář nedočet, nechci zahodit dalších 7 let. Nejsem Lír ani Hamlet a už se nechci ptát, dojatá, veselá, zhrzelá. Každý den na jevišti života, ahoj, zase mě další rolí. Dočkám, kdo to dá, slzy na povel, jak z telenovel, možná až příliš hlučná samota.
se dočkám Godota. Slzy na popel, jak z telenovel, možná až příliš lučná samota. Promiň, že netleskám ti ve stoje, za to mi ty tvý špíly nestojej. Věřím, že někde tvoje místo je, nebude fandů spoustu and the Oscar goes to. Thank you.